Hej brácho, my máme kompost. Je to jak hruška na banánu. Dáš si? Dám si. Vážně? Tak to můžeš rozjet. DJ Pajas Kompost. Jo. Lidi nás vidí, jak nosíme kompost. Z nuly nás to zbahne do nebe, ale pořádně vidíš, jak nosíme kompost. Lidi nevědějí a chtěli by vědět, co je kompost. Nikdo nechce cítit náš kompost. Za našima zádama se nacházel kompost. V okamžiku, když se ho všimla učitelka, jsem ho musel okamžitě schovat do mojí šatní skřínky, kde to zhnilo, tak jsem se toho musel zbavit. Kompost žije, my ho i uctíváme, máme kompostovou hymnu. Je to tak, legenda praví legendu. Hej, nežmi mi do toho. Co ty dáš klobásu? Ne, já tam kompost. Dokonce jsem našel v parku kompost. Byl tam pověšen za větev, co jinýho než jsem ho sundal. A co by v tom asi bylo? Bohužel to nebyl kompost, byla to nějaká sračka. Lidi dělají divné věci, třeba serou do pytle a pak to věsejí na stromy. A já mezi tím celou tu dobu dělám kompost. Dělám jenom kompost. Rohlíky dávám na kompost. Cikáni nám přepadli kompost. Kuchařky mění z kompostu na kompost. Všude slyším jenom kompost. Kompost. A Karel a Dominik už jedou na detox. V ústech polikaj kompost. A já si taky moc rád dám kompost. Za školou se nachází náš kompost. Ve 2 ráno myslím na kompost. Kompost. Z kompostu se právě teď stal rapper. A mezi tím mě volá Petr Němec, který mi právě teď říká, že se na to mám vysrat. Stejně jako on tenkrát se vysral do sáčku a pověsil ho na strom. A my teď z něj máme kompost, na talíři nám náleží kompost. Kompost!